Ahoj, jsme tu zase my, Jurij Šerbakov a Valerie Peršina a dneska bychom chtěli ukázat druhý trénink nohy a zadek. Takže se na to připravte, ukážeme správnou techniku a postup při cvičení na zadeček a nohy. Sounds like backwards. Dnešní trénink nohou bude vypadat následujícím způsobem. Nejprve svaly nohou unavíme, takže bude víc opakování a jednodušší cviky. Pak až teprve přijde řada na těžké cviky, na objem, aby jsme nejprve vytvarovali a udělali kvalitu těch svalů. Zatím budeme pracovat na objem, protože pro bikiny to je strašně důležité. Není hezké, když máte svaly hubené, ale prorýsované, ale potřebujete ukázat objem a plnost svalů. Takže první cvik, kterým začneme, jsou předkopy na stroji. Co je důležité říct, když se sedám na stroj, tak nesmím mít ty nohy hodně moc vepředu. Musíte sedět pohodlně. To je první věc. Druhá věc, když se chytnu tady těch držáků, nejsou tady jenom tak. Musíte se pěkně přitisknout tím zadkem k té podložce, aby při zvedání těch nohou zabíraly pěkně kvadricepsy. Co se týče potom směřování těch nohou na předkopy. Jdeme paralelně jedna druhé, nevytáčíme nikam špičky ani k sobě, ani ven. Máme je rovně a zvedáme úplně nahoru a zpátky. Plynulý tempo, 12 opakování, 3 série. Děláme plynule, neděláme pauzu nahoře. Spousta lidí udělá tohle, pak zase zpátky, pak zase nahoru. Ne, plynule, výdech nahoře a výdech nahoře. Dalším cvikem je vlastně leg press a tady se zaměříme na hamstringy a zadek 60% a 40%, aby nám tady zabírali kvadricepsy. Co to znamená? Na tomhle stroji se dá nastavit vrchní platforma, takže ji dám trošičku dolů. Dělám to kvůli tomu, když dávám nohy nahoru, tak abych ty špičky měla přesáhnutý přes platformu, ale aby mi neujížděly ty paty. Takže aby mi to neujelo a prostě nespadlo to na mě. Důležité je tady podotknout, aby jsme měli nohy vodorovně jedna druhé, nedávali kolena dovnitř k sobě, aby jsme se takhle jako dopomáhali, to je špatně. Mít špičky rovně, tlačit do paty, s výdechem výbušně nahoru, pomalinku dolů zpátky. Výdech nahoru, plynule dolů a rychle nahoru. Tady u toho cviku je důležité říct a podotknout, že když tlačíme platformu od sebe a tlačíme ji přes paty, tak nevytlačujeme břicho, ale ven. Potřebujeme držet břišní svaly pořád zatlé a držet je při sobě, aby jsme netlačili do toho břicha, aby se nám nenafukovalo to břicho a nedostahovaly se břišní svaly. Tak to pamatovat a nedělat v tom chybu. Je to důležité. Prvním cvikem na hamstringy bude protahování se zátěží. A tady je důležité říct, když zvedáte vlastně zátěž z podlahy, tak určitě držte záda rovně. Žádný takový, že se do toho zakulatíte. Takže se podřepnu, s rovnými zády zvednu zátěž.
a můžu začínat s cvičením. Nohy jsou vodorovně jedna druhé, špičky jsou rovně. A teď se snažím odvádět zadek do zádu, tak jako kdybyste si představili za sebou zeď. Není to, že přenášíte váhu těla dopředu, ale naopak. Musíte zadkem pěkně do zádu a skoro do narovnání, ale nenarovnáte se celý, zůstanete v tom jakoby podřepu. Pořád udržujete zadek v napětí. A s výdechem nahoru. Plynulý pohyb, nahoru výdech. 12 sérií, 15 opakování. Dalším cvikem na hamstringy jsou zákopy v leže. Tady je důležité upozornit, když se pokládáme na podložku, tak v žádném případě nevytáčíme špičky ven ani dovnitř. Pokud vytáčíme špičky ven, tak tam zabírají potom i lítka, které nepotřebujeme. Potřebujeme, aby nám pěkně pracovaly hamstringy. Takže špičky směřovat směrem k sobě a vodorovně. Zapomněla jsem říct důležitou věc. Za prvý v tomhle cviku, když děláte zákop nahoru, tak výdech. A co se týče všeho cvičení, celkových všech prostě cviků, tak ta zátěž musí být zvolena takovým způsobem, že pokud si stanovíte, že uděláte 12 opakování, tak ta zátěž musí být taková, abyste udělali maximálně 11, maximálně 12, ne víc. Pokud cítíte, že dokážete udělat víc, ta váha je malá, takže je to špatně, musíte si přidat. Uděláme 12 opakování, 3 série. Další cvik, který uděláme, jsou dřepy sumo. Tady je důležité říct, aby jsme měli špičky, vlastně pokračování kolenou, aby kolena nepadaly dovnitř ani příliš od sebe. Tlačíme je od sebe maximálně, aby jsme se neubližovali a váhu volíme stejnou, jak jsem říkala předtím, aby jsme udělali maximálně 12 opakování a 3 série. S rovnými zády chytnu zátěž, zvednu, narovnám se, odvedu zadek za sebe, trup dopředu a dělám dřep. S výdechem nahoru. Tlačím dopad. Následující cvik je opět na zadek, zvedání z podložky nahoru se zátěží. Uděláme 4 série po 20 a tady je důležité, aby jsme první 2 série udělali, že si dáme kolena těsně k sobě, i nohy, špičky a paty. A když budeme zvedat se ze zátěží nahoru, tak se zvedáme maximálně stahujeme zadek, ale nedáváme od sebe ani špičky tady dole, ani ty kolena. Další 2 opakování půjdou s nohama od sebe opět. Když zvedáme nahoru zadek, tak tlačíme dopad a zátěž si přidržujeme nahoře. Výdech nahoru. Výdech nahoru. Pokud cítíte záda, tak je to špatně. Musíte cítit jenom ten zadek, maximálně hamstringy u toho. Další 2 opakování budou nohy od sebe, tlačíme pěkně dopad, zvedáme zadek maximálně nahoru, zatínáme, zátěž držíme nahoře. Důležité je taky upozornit, aby jsme tu zátěž nedávali příliš na břicho nebo příliš na nohy. Mělo by být přesně uprostřed. Předržujeme s výdechem nahoru, tlačíme přes paty a s výdechem nahoru. Závěrečný cvik na zadek je odvádění nohy do zádu na stroji. Tady je důležité říct, že se opíráme trupem o podložku. Tady se taky pěkně přichytíme, nevisíme na tom, přichytíme se, takže vlastně rukama tlačíme dolů do podložky. Noha. Co se týče potom té nohy, tak tlačíme přes patu a odvádíme nohu plynule dozadu. Koleno dáváme mírně od sebe, ale to neznamená, že přitom vytáčíme špičku ven. Špička nám zůstane normálně rovně, díváme se před sebe a cítíme, jak tam zabírá jenom ten zadek. Plynule dozadu a zpátky. A hned zpátky. A přes patu. A cítím, jak mi zabírá jenom ten zadek. Výdech.
Začínáme jednou nohou, pak prostřídáme hned tu druhou, pak zatím si uděláme pauzu. A co se týče pak těch opakování, tak 15 opakování, 3 série. Děkujeme za vaši pozornost, děkujeme, že zůstáváte s námi a příště se můžete těšit na trénink ramenou a triceps. Ahoj, mějte se.